Ahoj, já jsem Tomáš Bernátek, jsem z vinařství Bernátek. Pocházím vlastně ze 4. generace vinařů. Naše vinařství působí v lokalitě pod Dubňanskou horou, kde máme zhruba 3 hektary vinohradu. Naše roční produkce v současné době čítá kolem 10 000 lahví. Portfolio je velice široké, děláme klasické bílé vína v nerezech, bílé vína v sudech a červené vína, které přechází vlastně minimálně 12 měsíců přes barikové sudy. V poslední době se hodně věnujeme i bublinkám. Děláme sycené vína, což jsou frizante, a naše vlajková loď sekty, které jsou dělané klasickou metodou kvašení v lahvi. Většinou to necháváme 24 měsíců na kale. Děláme od klasických odrůd, což je třeba neuburské, Riesling rýnský, Tramín červený, z červeného třeba rulanské modré, ale věnujeme se i novým ušlechtěncům, jako jsou Solaris, Hibernal, Mersling, Donau Riesling a mnohé další. Každá láhev v sobě nese jedinečný příběh našeho vinařství, tak ochutnejte a přesvědčte se sami.